soutěž, ve které můžete vyhrát 10 milionů korun. Dobrý den, vítejte v soutěži, chcete se stát milionářem? Dobrý den. Kterou z těchto písní naspíval Karel Gott? Za A Kanafásek, za B Včelka Mája. No, tak to bude asi za B Včelka Mája. Ta-tam. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý kůl. Z něj každé ráno vlétá ta Včelka Mája, naše kamarádka Včelka Mája. Máme jí co závidět, knížku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom Včelka Mája, malá kuličnice Včelka Mája. Na co se v pohádce A žijí duchové stála fronta v obchodě? Za A na prvňáka, za B na uzenou šunku. No tak já bych řekl, že asi za A na prvňáka. Ta-tam. Kdy se konala první Spartakiáda? Za A v roce 1921, za B v roce 1960. No, tak já bych řekl, že 1921 tedy za A. Ta-tam. Jak se jmenuje soutěž na této ukázce? V tomto prvním kole se objevují naše včeličky, včelka Zuzka. Máme včelku Zuzku, končí sběr v Brzku. Dobře, dobře, Zuzi. Tak pojď, včeličko, pojď, hezky se nám ukáž a pochlup se, kolik si nazbírala dělnice naše pilná. Myslím, že to bylo 9, no. Snad jo, snad 9. A otvoru bylo kolik? 11. No takže 2 zrnička ještě by se tam vešla. No, chybička se vloudila. Za A hry bez zábran, nebo za B hry bez hranic? No, tak za A hry bez zábran. No, chybička se vloudila.